Dámy a pánové, já jsem Préza. A já jsem František. A dohromady jsme blbci, ale hlavně Bumble Seket. Tak jo, tohle je na tomhle kanále asi trošku netradiční formát. Většinou tady byly věci jako behind the scenes, ale dneska tady máme... Behind the years. Přesně tak. No a to vlastně bude zároveň takový behind the scenes, akorát tak jako částečně formou podcastu, protože vám prostě povíme, proč jsme tady celou tu dobu nebyli. Ano. Přesně tak. Kašlali jsme na to. Tak jo, dámy a pánové, mějte se krásně, dobrou noc, ahoj. Directed by Bumble Seket. Ne. No proč jsme tady vlastně nebyli? Reálně jako, proč si myslíš, že jsme tady nebyli? Jak bys to pojmenoval, ten Ale problém? Ale jako první důvod, proč jsme tady nebyli, bylo, že tady jsem ještě neplatil nájem. Dobře. Jako bylo by to divný, kdybych tady byl předtím. Dobře, a proč Bumble Seket neexistoval tak dlouho? Nic nebyl jako v mrazu, zmrazen, uspán. Spánu. No hele, pravda je taková, že to byla kombinace nedostatku času a možná... Nedostatku sebevědomí. A nedostatku chuti určitý a určitý lenosti. Chuti sebevědomí. Takže spojila se spousta věcí, které se ale zase teď spojily trochu jiným způsobem. Máme chuť, ano. Máme důvod, máme snad... No, sebevědomí asi ještě hledáme, ale... Protože žijeme. Ale hlavně máme tady tohleto místo, které je... To bylo tak, že my jsme toho sebevědomí měli hodně, tak jsme nepotřebovali točit. A teď ho zase máme málo, tak musíme zase točit, aby jsme si zvýšili sebevědomí. To je zajímavá hypotéze. Každopádně teď teda tak nějak všechno opět sedlo tam, kam mělo. Hlavně František má tady tohleto skvělé místo, které je pro nás oba vlastně stejně daleko, by se dalo říct. Dá se říct. Je to fair. A hlavně je pro mě hodně dostupný. Já jsem ten línější z nás, takže to tak jako trochu rozhodlo, no. Tak uvidíme, no. Taky potřebuju prachy. Dobrý, co jsme dělali ty dva roky vlastně, když se nad tím zamyslím? To bylo dva roky? Já se spolu podívám, mluvíme jsme viděli... o dvou letech, to jsme natočili jedny historky. Jako budem to brát jako dva roky, nebo budem to brát jako... Hele, nevím, kde jsme přestali točit úplně jako... Já se podívám. Pořádně. Já ti to totiž řeknu. Ta chvíle, kdy jsme fakt jako aktivně přestali točit, tak byla podle mě polovina roku 2017, protože to vyšly ty strašidelné fanfikce. To bylo jedno z těch posledních videí, kdy jsme jo, fakt ještě to, jakž takž to vydávali. Už myslím, bylo jako už to skomíralo, už to bylo ale jako ještě jsme jakž myslím, takž jako poslední vydávali. Ten, poslední byla ta... A trilogie ze Stránské skály, ten první díl. Ale je dobrý, jak jsme tady vydali to, co kdyby. Co by kdyby, no, nový kanál, no. Tam jsme tajně vydávali celou dobu. Ano. Myslím, že poslední ne, bylo... poslední je z Anime Festu, historka. Jo, ale 64. Že... Myslím si, že poslední, jako to... Co jsme fakt točili, jakoby? Točili byly... Ta Stránská skála, ty tři díly. Jo, takhle, že jsme, jakoby, Stránskou skálu natočili... Později, díly vyšlo to ale... a pak až ta historka s fanoušky. Kterou jsme natočili dřív, si myslíš? Jo, natočili jsme ji dřív. Já nevím. Ne, právě, že si myslím, že pravidelnost skončila tady. Jo, takhle. A tady jsme třeba vydali po tom měsíci. Jo, to je asi možný. I když já si teda myslím, že už i ta trilogie z té Stránské skály byla trochu podivná, ale je fakt, že jsme tady ještě vydávali i fajny. Jo. Takže jo, máš pravdu. No tak prostě někdy v roce 2017 jsme přestali točit pravidelně a úplně pak tam byla pauza, že jo, skoro dva roky. A pak jsme udělali poslední video 5.12.2019, takže před dvěma lety, více než dvěma lety teďka už. Počkej, co? 5.12.2019 jsme udělali. Čo to je více jak dva roky? No, více než dva roky. Takže co jsme dělali od toho roku, dejme tomu 2017, 2019? Tak já jsem třeba si založil druhý festival, CreepyCon, takže kromě Hukonu, festivalu, který sjednocuje, no to je tak další věc, ale festivalu pro fanoušky Doktora Who a dalších sci-fi, komiksů a dalších věcí, tak jsem si založil ještě CreepyCon, kam zase zvu lidi, který baví tajemno. A taky jsem vydal od té doby tři povídkový sbírky, že jo? 13 děsivých těstoven. Jo.
Ty byly, pokud se nepletu, 2017, 2018, a tak takhle to bylo. No to je pravda. No a co jsi udělal ty od té doby? Takže jestli máte doma knížku strašidelné. A to bychom mohli. Děsivé, to bychom, jak se to jmenuje? 13 děsivých těstovin. 13 děsivých těstovin. Pokud máte doma knížku 13 děsivých těstovin, tak jste vlastně přispěli k tomu, aby jsme nevydávali. Je pravda, že tak jsem 2 roky nevydal knížku a v roce se bavilo seket. Ano. A jaj? Hmm. A sakra. A nebyl festival? A nebyl festival, tak je pravda. No ale a dobře, co jsi dělal ty? Povídej nám. Jaký úspěchy nám řekni. Tvoje. Jak to mám říct? No máš řekni, co jsi dělal, pro koho jsi dělal? to není reklama, ne? Ne, ne, ne. Nějaký svoje jakoby, věci, na kterých jsi fakt pyšnej, který jsi udělal ty dobu. No já jsem byl na to, že jsme spolu třeba natáčeli, nemusím říkat pro koho, ale natáčeli jsme třeba na zámku v Lednici. To bylo hustý, protože jsem poprvé a naposledy se šel vyčůrat do historického záchodu, který byl takhle ve zdi. A vypadal hodně historicky. A hlavně jsme se mohli volně pohybovat po tom zámku, to bylo hustý. Jako, jako jo, no, já jsem tam natáčel 2x už. Dokonce v Lednici. Ale mohli jsme se volně pohybovat a... Byl to vlastně odrázový můstek v té době pro mě, pro moji kariéru kameramana, režiséra, produkce, celkově filmové. A začal jsem točit videoklipy. To, tentokrát to bylo pro El Nina. Toho tady asi nikdo nezná. Já ho znám. Jo? Tak jo. Já jsem byl v jednom jeho videoklipu. Jo, dokonce, no. Pro něho jsem natočil už asi 12 klipů. Jako. Musím počítat, že to bylo nějaký 11. teď točím. Jo? Jo. Že je hrozný, jako. Strašný. No a tam to neskončilo, že jo? Šel tam to neskončilo, šel jsem dál, točil jsem pro další rapery, Nennyho, Reiga. A řekni to, pro koho stočil. A točil jsem klip pro Lucku Vondráčkovou. Takže, takže pokud jste si koupili někdy CDčko Lucie Vondráčkovi, tak jste vlastně podpořili na existenci pomlesek. Jo, přesně tak. Tohle je hodně už. Jo no, protože... Jako, ale jelikož srdci, furt ten... Jo, jo, je to srdce, dobrý, já jsem právě z mého úhlu, to nejvíc vypadalo, že se až na žaludek, tak mě to zmátlo. Tam je srdce. Jako, jo, jako někdo má srdce trošku níž, ale to vynecháme. Žaludku. V srdci máme furt jako vás, diváky, a chtěli jsme vydávat dál, protože to, co je mezi námi, jako jsme... Je obrazovka. Je obrazovka, samozřejmě, ale... jak už jsem zmínil, točil jsem klip v Luce Vondráčkové a tam jsem si uvědomil jednu věc, protože to, co máme mezi námi, to je láska na 100 let. Já myslím, že Lucka za tebou přišla a řekla, Františku, nechceš natočit naší strašidelné historky se mnou? Jo. Takže očekávejte historky. Neříkej to, oni to budou věřit. S Markem. Jo, přesně tak. No, takže vidíte, nebylo to úplně tak, že bychom nic nedělali. Já jsem si dělal festivaly, dělal jsem si knížky, František točil klipy, ale nějakým způsobem jsme pořád zůstali v kontaktu, i když ne tak úplně aktivně, jako třeba v tom roce 2015 až 2017. Hlavně i díky tomu, že jsme potom spolu opět zase pracovali na zprávách pro Radovaná, vlastně pořád pracujeme. Zatím. A... Můžeš dát. A to tak klidně dám. A ne, to byl samozřejmě vtip, možná. Ale rok 2022 jsme si řekli, i díky tomu, jak teď vlastně byly ty fakticky skoro 2 roky stopky, fakticky pro všechno, že já jsem neměl žádný festival, knížky, nic prostě nefungovalo. Tak jsme si říkali, že občas je dobrý tady tyhle ty věci, které jsou na první pohled překážka, tak je vzít jako výzvu. Jo, a příležitost, tak, že jo. Tak jo, já si myslím, že ten důvod, proč jsme přestali natáčet, byl takový. Přestaň jako... ukazovat ten. Já vím, že máš větší svaly než já, ale nemusíš to takhle jako dávat na ruku. No dobrý, no tak. Protože jsem chodil do posilky, tak proto jsme nevydávali. Protože jsem nechodil do posilky. Protože jsem nemohl dojít do studia. Nemohl, no. Protože jsem nechodil do posilky. No. Důvod je, že oba dva jsme potřebovali si nějak uspořádat život. Už jsme nemohli, dá se říct, jako točit něco jen tak... Ne, pro radost, jakože jo, pro radost, ale... Ale stát na místě fakticky. Ale stát jako. Na místě, no. Hmm.
že vlastně bralo nám to hodně času. Ještě z toho důvodu, že oba dva jsme byli takový amatéři v tom, v těch svých odvětví i v tom natáčení, takže pro mě to bylo docela i složitý. Teď už mám trošku zázemí i tu techniku. I zatím teda mám blbý mikrofon, protože teď to řešíme trošku blbě. Marek bude mít asi tak 30krát lepší zvuk. Pokud to bude naopak, tak jsem asi idiot a tohle vystřihnem, ale... To tam nechám. Zopakuju to ještě s takým tím zpomalením. No to je o to, že tady je, ještě není vyřešená akustika, tudíž tenhle mikrofon by měl, respektive on, že to má blíž, by měla být míň slyšet nedokonalá akustika tím, že já to mám dál, bude slyšet líp, že je tady nedokonalá akustika. Teď doufám, že jsem to řekl správně. Já jsem to pochopil, tak doufám, že ano. Můžu to zrekapitulovat tím, že já tam mám ten mikrofon blíž a je trochu jiný, tak bude hůř slyšet to, jak je tady ještě nevyřešená ta akustika, nebude to tak znát. Radovan, vole. Radovan. František, díky tomu, že ten mikrofon má dál a protože je trochu jiný, tak bude víc asi slyšet ta nedokonalost tady té akustiky. No, ale... Teď se to narovnám a teď to bude slyšet líp. Jo, no, takže bude o 1000 volume up. Ale pokusíme se to do budoucnosti nějakým způsobem dát dohromady. Tohle je opravdu jako zkušební nějaký kolečko. Vlastně jo. Po dlouhý době točíme spolu takhle. Jako, jako jo? Dva roky, no. Více jak dva roky, no. Takhle, takže... Berte to jako takový beta test. Takový beta test. To je možná dobrý. No já přemýšlím, co jsme třeba jako za ty 4 roky zažili jako hustýho. Jako točili jsme pro spoustu zajímavých lidí, dokonce některé videoklipy spolu. Jo. Cestovali jsme spolu. Ale ne až tak daleko. Já mám auto. František má auto. Drahý auto. No tak to teď to říkej, vole, teď nějaký zloděj tam prostě zpozorněl a už hledá tvůj adresu. Nestačilo by se projít po ulici, tam je to z drahých aut. Asi pravda. No, ale já jsem přemýšlel, že když jsme udělali takové jako ohlédnutí za tou minulostí, co jsme dělali mezi, vlastně v tom mezičase, kdy jsme jako nefungovali. Co jste dělali vy? Tak co jste dělali vy? Přesně tak. Odhadl jsem to, co chci říct. No, nechtěl jsem to říct, ale je to docela dobrý nápad. No. Co jste dělali vy ty 4 roky? Je možný, jako, přemýšlel jsi někdy nad tím, že my jsme začali v roce 2015, což je 6 let, takže někteří ty lidi nás sledovali třeba na základce a teď už studují na vysoký? Cítíš se starý? Já jo? Já se cítím starý i předtím, než tohle řekl. Je tady někdo takový? Nebude 30, to zítra. Teda zítra za měsíc. Ne, za měsíc. Prostě za rok. No, takže co jste dělali vy, je určitě dobrá otázka, ale já jsem chtěl taky tak nějak jako zrekapitulovat, co jsme vlastně v rámci Bamula Seketa dokázali, protože my jako ve své době jsme měli docela zajímavý hosty. My jsme si to hlavně neuvědomovali. My jsme třeba ve svém videu měli Citrona, měli jsme tam Natilu, s tou jsme dokonce točili strašidelné historky. Jo, no a několik fajnů. Měli jsme Stejka. Měli jsme Radovana. Jako jo, no. A měli jsme i lidi, jako je třeba Neru, který teďka pracuje v Bohemce, že jo? To je úplně hustý. To nevíš, no. Ten pracuje v Bohemce. Opracoval teda minimálně ještě před rokem. Kdyže bramburky? Bohemia Interactive. Tam nosí bramburky, no. Jo, Bohemia takže Interactive. Řeknu mu, ať mi dá nějaký vzorky zdarma. Jo, nějaký vzorky. Army třeba. A určitě jsem na spoustu lidí zapomněl, protože měli jsme spoustu komparzistů, měli jsme Menta, že jo, v jednom videu. Jo. Takovým dost... Mám... Ale jsem utočil teď videa, zase, za peníze dokonce. No, dokonce. My se dokonce... Dokonce se dostalo, YouTube se dostal do takové úrovně, že YouTubeři platí, furt to není zase ideál, ale platí normálně jako fakt peníze kameramanům. To taky se změnilo. Když jsme začínali, nebo když jsme točili, tak pomalu ani ti youtubeři nedokázali se sami zaplatit, jakože uživit z toho. Svoje náklady jako a teď už pokryt, lidi platí jako dalším lidem. Jo. Ty youtubeři, to je jakoby fascinující. To je jakoby pravda, že tohle se jako hodně posunulo, že dřív se říkalo, to si pamatuju ještě já, YouTubem se u nás nedá uživit, tím se uživí pár lidí. Dneska to není pravda. Jako. Není to pravda. Dneska už je to jakoby mnohem dál, to je fakt. Na přemýšlím, koho jsme takhle měli, samozřejmě spoustu různých hostů. To není hostů. Hlavní důvod, proč začínáme točit. Ne, jako měli jsme spoustu určitě
dalších lidí v nějakých různých... Hogio jsme tam, myslím, měli, ne? Někde. Ne, neměli. Ne, ale nám komentář. Psal nám komentář. Jsme v komentářích. A v jiných videích jsme měli i lidi, jako byl třeba Katamurlok, měli jsme Birkeho, Vizoryho. Jo? V nějaký takový ty kompilaci dokonce tenkrát všechny, dejme tomu zásadní pastary té doby, byl tam i Pixel v nějakým videu. Martina Rotu jsme měli v jednom videu. Martina Rotu jsme měli v nějakým videu? Jo, on tam na konci jednoho videa, a tohle je ten důvod, proč mám berle, nám nahrál. Ona, jak to bylo v tom filmu. A jo. Tam byl Kata, jo, to je Martin pravda. Rota. Ano, ano, a Natila. A Natila. Jo, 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 to je pravda, to je pravda. To je pravda. No, takže i Martina Rotu jsme měli. A nevím, co, to jako... Bylo to docela zajímavé. A jak říkáš, my jsme se to v té době vůbec neuvědomovali. Nám to, my jsme si žili svůj YouTubeový sen. YouTubeový sen. Chodili jsme na všechny ty akce, byli jsme na... co to bylo? Craftcony a For Fans a... Jo, to bylo všechno. To bylo všechno, no. Bylo to krásný. A nejlepší bylo, nejvíc to bylo nejkrásnější, když jsme chodili na ty první Craftcony, ještě když jsme byli tři, ještě s Radovanem, jak se nás tam všichni ptali, kde máme Radovaná, to bylo nejlepší. Ne. Jako nebylo, ale to byla ironie. Ale jinak to bylo fajn. Bylo to fajn. Já jsem si založil nový kanál, Prez Vinoční můry, pokud nevíte, tak pojďte, točím tam o záhadách. Já mám svoje portfolio dole v popisku. Františekmenčík.cz. A streamuju mimochodem skoro každý den. A s tím souvisí jedna taková další věc. My samozřejmě tohleto video netočíme jen tak, že bychom si chtěli popovídat, i když to taky. My opravdu uvažujeme nad tím, že bychom se vrátili. Přesně tak, no. A pravidelně dokonce. No, já bych to nezakřikával, ale... Jednou za půl roku? To je pravidelně, jako, ale... Chtěli bychom opravdu se vrátit, chtěli bychom znovu točit strašidelné historky, asi ne týdně, to jako rozhodně už asi se nikdy nestane, že bychom se dostali do té fáze, že bychom točili týdně, ale rozhodně by se i nový strašidelné historky měly objevit, skeče určitě nějaký uvidíte a právě chystáme, přemýšlíme i nad tím, že bychom dělali tady podobný talk, jako je tady tohle, akorát trochu o něčem strukturovaněji a to by bylo právě v podobě streamu, který bychom chtěli dělat jednou měsíčně. Jako ta naše představa by byla, že by videa vycházely každý týden, nejspíš v pondělí, nejspíš asi, ještě ten čas nemám úplně vymyšlený, ale říkali jsme si čtvrtá, pátá, něco takového. Neberte to úplně jako jasnou věc. A právě vždycky ten čtvrtý týden by místo videa byl ten stream, no, kde bychom se vždycky posadili, popovídali, řekli nějaké věci, co se staly, odpověděli nějaké vaše dotazy. Takže tohle je to, co teďka přinášíme, tohle vám vinšujeme, ale nedokážu vůbec říct... Ale nejsme tři králové, nejsme tři králové, ale nedokážu vám říct, kdy přesně tahle ta věc přijde, protože teď, když točíme tohleto video, tak je 20.12. a nejspíš se s Františkem uvidíme až začátkem února, takže... To byl freudovský přeřek, doufám. Takže se s Františkem uvidíme až začátkem ledna, to znamená, že třeba nepředpokládám, že hnedka první lednový pondělí, což je nějakýho třetího nebo něco takového, že by jako vyšlo nutně video, ale uvidíme, jak to nakonec všechno vyjde. Uvidíme. Nicméně, třeba začneme tím streamem, to je taky možný. To můžeme začít streamem, no. Uvidíme. Dneska, jakoby... Dneska jste slyšeli hodněkrát uvidíme. Takže pokud na to kouká někdo, kdo je němej, tak... Ne, počkej, němej je... Tak pojde. Tak je to naprosto v pořádku. Je to naprosto v pořádku. Každopádně já doufám, že tohle video vyšlo, protože pokud tohle video vyšlo... Takhle, já jsem si skoro jistý, že vyšlo, ale nejsem si jistý kdy. Takže pokud je někdy po roce 2031, tak nám to trochu trvalo... No, díl, než jsme mysleli. Každopádně, mluvili jsme o tom, co bylo, mluvili jsme o tom, co bude. A my doufáme, že ten rok 2022 bude hustý, že to znovu rozjedeme, že se vrátíme ve velkým, že nás budete milovat. Velký comeback. A budeme jako ABBA. Určitě si nemyslíte... Ale nebudeme avatáři. Ne? Ne. Já jsem s tím trochu počítal.
Dobře. Tak nic, tak comeback se nechystá. Aha, ale nebojte se, nezůstaneme jenom u toho, že tady na YouTube si budeme kvedlat svoje videjka a nic nad to. Máme i další plány. Já připravuji jednu zajímavou věc, která třeba vyjde. František taky určitě má spoustu nápadů. A... jo, máme. Teď chceme takový velký comeback ve velkým stylu. Takže... teď se určitě stane hovno, Františko, oni z nás budou mít zase srandu, jako vždycky. Budeme mít merch, určitě. To je jediná jistá věc. Jestli budeme mít videa, to nevím, ale merch určitě. Budou trička, knížka bude, vyjde knížka. Musíme udělat... bude tlačítko takový to, zaplaťte si odběr, nebo jak se to jmenuje. Jo, myslím, členství. Členství... a musíme, donaty přidáme. Musíme udělat takovou tu věc, budeme prodávat vanu, teda vodu z mý vany. Vanu z tvý vody. Ne, ale musíme prodávat, musíme prodávat takový ten deníček na zapomínání. To-do list, jo. Ale budeme ho prodávat jako, aby se... víš, jak jsou takový ty knížky? A budou tam ty naše to-do listy, natočit video na Bomboval Seker a nebude to škrklý. Jo, a bude to zabalený a nepůjde to rozbalit. Že vlastně prostě chyba je v tom, že jsme nedokázali otevřít to-do list. Jako nedělej si legraci, já jsem si koupil takovou tu blbost na to-do listy, protože mě někdo poradil, že to funguje. Asi tak před 6 lety, já jsem to furt neotevřel, jo, takže... Chci si udělat to-do list. Abych si otevřel to-do list. Blbost. Dobře. Taky možnost. No tohle bylo samozřejmě trochu zmatené, ale to jsme my, takže pokud to milujete, zůstaňte, pokud to nemilujete, odejděte, protože tohle asi vždycky budeme my. Každopádně, velice ve zkratce, bylo to hodně toho, co se stalo v našich životech za ty poslední 4 roky a napište nám do komentářů, co se z toho stalo u vás a snad toho bude hodně i v budoucnosti. Jako jo? Prostě vidím, jak vydáme tohle video a pak prostě půl roku nic. Těšíš se na to? Těším se na to. Bude to hrozně super. Co kdybychom tohle video prostě vydali, až budeme mít přetočený aspoň někoho? Ale tak jako vem si to zase pozitivně, protože... to v covidový době neříkej úplně. To... ok, vem si to aspoň... reaktivně. Ne. No. Z té lepší stránky. Z té lepší stránky. Jak on se jmenoval? Vaďák? A jo, Vaďák vlastně existoval, no jo. Jmenoval se Vaďák. To jsme taky měli ve videu. Jo. Jo, on nám namlouval. Jo, on nám vlastně něco namlouval, jo. Jo. Ale to jsem nechtěl říct. Ale díky za připomenutí. Jedno z jeho prvních videí bylo, to nemá smysl, já končím. A kde je teď? Já jsem zapomněl, že existuje. Já myslím, že je úspěšný. Jo, ale oni podle mě... dělají víc produkci, ne? Asi, jakože točí videa. Myslím, že jsem viděl něco, ale minimálně Instagram tam má. Jo, viděl, to já neříkám, má, to jako hrozně. Hele, Vaďák. No, jemu se to změnilo na ten hudební. To je téma, očkej. To je asi on, že? Před rokem. Ok. Ale jel, jakoby potom, to o tom jde, o tom jsem mluvil. Prostě jako, Františku, nechci ti brát iluze, úspěšný, takže my poslední 2 roky začínáme a pak nevydáme. Poslední 3 roky dělá jenom hudební písničky. Jo? Mm. Tak jo, tak mu to jede trošku jinak, tak je prostě ze mě. Z tebe? Ze mě. Z tebe. Z tebe, no. Z tebe. Ze mě. Z tebe, no. Ne ze mě. Z tebe. No, lidi, jo. Je ze mě. Tak Marku, prosím tě, vidíš coming out, už na to kliká. Ale tak končíme? Jo. A radši jo. No nic, dámy a pánové, tohle bylo tohle. Přemýšlím, co se bude dít tady s tím kanálem nadále, protože jak říkám, vždycky to bylo takový odkladiště vlastně různých odshotů a já nevím, behind the scenes věcí a takhle, což já bych klidně jako rád zachoval, nemám jakoby s tím žádný problém, ale zabrainstormujeme a je možný, že vymyslíme i nějakou jakoby další věc, něco, co tady bude moct probíhat, nějaká taková jakoby zajímavost, ale nevím ještě. Jako uvidíme. Uvidíme, no, nějaká další věc, no. Každopádně tohle je asi všechno.
Takže se s váma loučí tahle ta hustá dvojka. Jsi to prostě musel říct, že? Jo, musel. Přijdeš si vtipnej? Ne, ale... Přijdeš si hustej, když jako tančíš nad hrobem někým? Jako jo. Aha, tak jo, tak loučí se s vámi očividně hustá dvojka. Dobrou noc, no.